Bylo zajímavé, když jsem dělal skladbu, teda vlastně album Zvěrokruh, tak tam mám právě tyhle ty smyčky, těch tam mám spoustu a ještě jsem vlastně Phila Glase neznal pořádně, jako, tak jsem ani tak jsem je vidět, že některé věci člověk jako v určité době propaguje, aniž ví třeba, že se to někde jinde provozuje taky. Podobně jako když jsem začal zpívat na flétnu a improvizovat se zpěvem dohromady, tak mi někdo říká, že napodobuju Jethro Tull jako a Jana Andersena, jako to, a já jsem vůbec nevěděl, že existuje jako v té době, jak jsem si ho poslech a byl jsem překvapený, že to tak je, ale on, už pan Andersen z Jethro Tull napodoboval zpívání, jak to dělal Roland Kirk.